celkem blízko. Jste zklamaní teď? No teď určitě zklamaní jsme, protože bylo to blízko. No. Měli jsme vlastně i střelu na vyrovnání, ten celý zápas byl vyrovnaný. Všichni cítili, že ta šance tam byla, a pak na konci teda vypadalo to, že už nebudeme mít dobrou střelu, ale dohodli jsme se, něco jsme zahráli a bylo to blízko, ale ještě nakonec je to furt příprava a ty ostrý zápasy přijdou teď. A obecně tenhle turnaj, ukázalo se, že hlavně i v tomhle zápase ta konkurenceschopnost tady je, protože tohle byl soupeř, který už dokáže prověřit. No, určitě Litva si myslím, že špičkový tým v Evropě a ty předchozí dva zápasy nám zase nabídly, že každý jiný styl, vlastně Korea trošku podobná a určitě Japonsku, se kterým budeme hrát, takže je super, že jsme si to mohli vyzkoušet a dvakrát jsme vyhráli, jednou těsně prohráli a myslím, že jsme připraveni na to mistrovství světa. Já se tady z toho těsného výsledku něco usuzovat i směrem k mistrovství světa, nějaká aktuální forma? Tak já doufám, že forma je, že jsme připravení, protože, jak už jsem říkal, Litva prostě je špičkový tým v Evropě, podle mě budou i na tom světě hrát o přední místa a my jsme s nima dokázali hrát vyrovnaný zápas, někdy vlastně i jsme přehrávali, takže tady si myslím, že forma je. Ty jsi dneska musel chvíli prát s Valančiunasem, tak jaký to bylo pro tebe? No, tak jako je znát, že hraje v NBA a je silný, prostě když to dostane pod koš, tak se strašně těžko odstavuje, dostává od koše, ale naštěstí my jsme na to dneska byli docela dobře připravení, přicházeli výpomoce i pro ostatní. Je pravda, že jsme jako pivoti měli hodně faulů, ale prostě to se nikdy musí zastavovat. Dneska zatím třeba největší spokojenost s obranou zatím z té přípravy? Asi určitě, dneska jsme bránili dobře, pomáhali jsme si a já si myslím, že dnešní zápas byl i jako celkově asi byl s hodně silným soupeřem a myslím, že celkově si můžeme být spokojení asi nejvíc. Jak tě těší, že jsi v sobě zažehnul střelecký prach? Tak když jsi přišel zápas před mistrovství, tak je to super, no. A snad doufám, že jsem si to načasoval dobře a bude to jenom pokračovat, protože do tohle zápasu jsem se zatím jenom trápil, ale furt jsem tomu věřil, přišlo to a jsem za to rád. Vržine, Litevci dvakrát hráli těsně se Srbama, kteří jsou jako teď skoro hlavní favoriti mistrovství, obraceli to až v koncovce s Litevci, takže je tenhle výsledek to jako skoro až na to čekávání? Já nevím, na to očekávání. Ta těsnost. Jo, tak ale my jsme z toho šli s tím, že chceme odehrát dobrý zápas, že chceme porazit, takže my jsme měli očekávání velký a ukázalo se, že s nima můžeme hrát. A takže je vidět, že prostě že můžeme hrát s kýmkoliv. Poslední tři situace teda vzal na sebe jako líder týmu Tomáš Satranský, takže možná byla cítit trošku únava, ale musel to potáhnout hodně ten druhý poločas a vlastně celý ten... Vzal to na sebe náš líder, takže se to dalo čekat, prostě nespadlo mu to, nikdo mu to nemá za zlý, jestli mu to teďka nespadne a pak na mistrovství světa na to spadne a vyhraje pro nás zápas, tak to je jedině dobře. Ale vůbec bych mu to neměl za zlý a udělal to jako správný lídr. Musím jít k útoku proti takovýmhle týmu, tak jak jste s ním spokojený, protože první čtvrtina byla excelentní, pak samozřejmě přitáhli trošku šrouby, ale jak jste spokojený dneska s útočnou produkcí a vůbec s tím, jak útok vypadal? Tak dneska jsme spokojení proti takovému týmu jsme, nebo když to vezmu z mýho pohledu, tak se jakoby hraje trošku jinak, protože ti pivoti jsou silnější pod košem, ale zase jsou třeba pomalejší, takže to dneska hodně vycházelo třeba pick and pop, bylo tam víc prostoru třeba pro mě na střelbu z dálky, ale celkově si myslím, že jsme dneska v útoku si dobře podávali míč a dneska to vypadalo dobře, ale my jsme hlavně spokojení, že i ta obrana se zlepšila, se kterou jsme měli problémy poslední dobou.